startuje Mixer Show opět teda s Vinci a Koťákem. Baví tě to, když jsme tady dva dny po sobě? No baví mě to velice a dneska mě to bude bavit obzvlášť. Kvůli? Kvůli tobě a kvůli dalším šesti, no pěti holkám, které tady dneska uvidíme. To bys chtěl zase víc, šest. No já totiž teďka tady koukám, šest. Že tam taky sedí nějaký holky, takže jsem nevěděl, jestli mám do toho započítat. Prostě tě nenechej se rozptýlit, dneska tady budou Aqua Babes, budeme řešit jejich nový klip a jejich prostě působení, co je čeká a jak se těší na svoji roční kampaň. No a budeme taky hodně soutěžit. No je to tady dneska opravdu jak o Vánocích, hodně holek a hodně soutěží, takže budeme soutěžit například o Pom Pom Wow, to je skvělá vychytávečka, kterou se dá ozdobit takřka cokoliv, taková rozčárnička. Hrozně se těším na Piráty z Karibiku Salazarova Pomsta, kde vám budeme zvát na premiéru tohoto filmu, dáme vám lísky. Potom tady máme Kafit. Ano, což je takovej krásný doplněk stravy, který vám trošku pomůže, jak to mám říct, nebdít, ale fakt se třeba soustředit ve škole. No a pak samozřejmě pro vás máme další zpáteční jízdenky od RegioJetu studentagenci.cz, to si můžete rovnou kouknout hned. Tak, ale pod náma je lišta, pod náma jsou dvě čísla, které jako rozhodně budete potřebovat, abyste volali a psali. A teď už nám někdo napsal. Ahoj kočko, puste prosím Adama Lamberta, Ghost Town pro všechny jeho fanoušky a pro mě díky Karolína. Já jsem slyšel ahoj kočko. Tak no, jdem na to. No, to bylo ahoj kočko. No a abychom všechny ty soutěže dneska v Mixer Show stihli, tak musíme začít hned. A protože teď budeme soutěžit o krásných pět balení doplňků stravy Kafit. Tady to vidíte krásně za náma od režie. A je to vlastně jednoduchý. Na fanpage Očka je takový hezký obrázek, to máš ty rád vždycky tady ty soutěže. Jo. A je tam bublina a vy zkrátka musíte prostě doplnit to, co v té bublině by mělo jako být. Hmm. No a pět nejlepších, já bych říkal jako nejkreativnějších vyhrává. Napadá ti něco? Neříkej žádný sprosťárny, prosím. Protože je to asi nějaká studentka, který by právě jako Kafit pomohl a já se ptám, napadá ti něco? Tak nemusí to být nutně vtipný, stačí, když to bude originální. Já si pamatuju, že my jsme v jednu dobu jsem si dával ty učebnice, když jsem šel spát jakoby pod polštář a doufal jsem, že se to naučím jako do rána. No. Ježiš, ty jsi byl roztomilý. Byl jsem naivní. Kdy jsi to ještě dělal? Jako na střední? No, normálně na střední a pak mě vyhodili, to nevím proč. Asi tenhle ten vždycky způsob výuky nefungoval. Vždycky po párty dal jsi to prostě jako pod... Super. My si dáme ale SMSku, ale vy, jak říkám, určitě soutěžte, protože to máme pětkrát, což je dobrý. Tak, teď jsem mi tady ztratila, ale SMSka. Ahoj Očko, prosím pusťte Coldplay a je to božský klip, díky, hezký den, Franta. To je takový to, jak se to jmenuje od Coldplay? Up and Up, znáš to? Tak přátelé, vy to v tuhle tu chvíli ještě nevidíte, ale nechci vás na začátek zmást, protože dneska tady nemáme finalistky soutěže krásy, ale máme tady Aqua Babes, tak já si zatleskám. A oni tak vypadají teda. Holky, ahoj. Čau. Holky, jak vás, promiň, já jsem takový víš roztěkaný. Jak vás vůbec jako vybírá, je to podle hlasu, protože vy zpíváte? Jak vás vybírá, není to trošku i podle toho vizuálu? Co? Nemyslíte si to? Určitě je. Ano. Holky, představíte se nám, takhle, když tam z téhletý strany. Tak ahoj, já jsem Styly. Co bych... To stačí. Stačí, my pak všechno se ahoj, já jsem Markéta. Ahoj, já jsem Peťa. Ahoj, já jsem Maruška. Čau, já jsem Terka. Tak a teď ty jména řekni. Já to totiž vím. Maruška, Terka, Styly a Jirka. A teď která je která? Která je která, no. Jirka. Takhle nějak. Každopádně, holky, my máme takový malý kvíz, protože vy máte co dočinění s takovým krásným živlem, kterým je voda. Jo? A my chceme trošku vědět vaše znalosti o vodě. Něco je jednodušší, něco je těžší, ale důležitý je, že vám dáme dotaz a vy budete mít pár vteřin na to se domluvit, takže to není úplně jako, že bychom si zkoušeli každou zvlášť. Dobrý. Tak, nejlepší jezero světa. Máte na to 10 sekund. Tak. Nejlepší. Zatím se raďte, raďte se. Největší. No? Já bych to povolala něco v Kanadě. Neřek tady už někdo něco? Stop, odpověď. Řekni to. Baikal? Jo. Dobře. Takže Terka, nebo všichni vlastně bod, bych řekla. Jak se jmenuje řecký bůh moře a vodního živlu? Je to Poseidon. No jo, no. Správně, správně. Tak. Největší přehradní nádrž v České republice. Ježišmarja, jsem viděla. Takže... No, já bych se Peti držela. Orlík, že jo? Ne, nebo? Lipno. Já si myslím, že říká, nebo Lipno, dobře. A kolik procent lidského těla tvoří voda? To je docela dost. Styl je blízko, ale trošku méně. 80. Dáme plus minus 10%. 60. Víc, 65. 70. Ale dobře, tak hele, dobrý, to je jo, šikovný, šikovný. No, šikovný. A řekni si tu poslední otázku, když to vymyslel. Jaký je váš oblíbený moderátor? Ne, dobře. Jaký je největší oceán na světě? Tichý.
Správně. Dobře. Jo, to tady přijde, jak kdyby jsme byli u milionáři, nebo vědomosti dáme za jedna. Já jsem se na něho totiž vždycky dívala jako malá a vždycky mi to strašně bavilo. Takže vodní témata ti byly jako blízký. Výborně. Jsou tady s náma zkrátka Aquababes, budou po celou dobu i na chatu, takže prosím vás, žádný zprostěrny. Zkuste být dneska kreativní a my jsme za chvíli zpět, viď? Je to tak? Tak jo, Mixer Show. Po takový krátký pauzičce zpátky teď ve studiu, samozřejmě s Koťákem, který je tady dneska trošku jako... Zamyšlený. Jo, zamyšlený, no, protože jsou tady holky z Aquababes, ještě jednou ahoj, dámy. Ahoj, já koukám, že už jste na očkočetu, tak odepisujte, prosím, pilně. A já se chci se tady na začátek, ještě než se dostaneme úplně k projektu jako takovýmu, asi jako vidíme, že jste prostě všechny pěkný, na tom se shodneme. Ale asi každá jako umíte zpívat, umíte možná každá tančit, nebo možná asi určitě. Hmm. Tak co jste každá dělala předtím? Už jste někdy zpívali, nespívali, styly? O tobě vím, že jsi zpívala, že zpívala. Tak Terka. Tak já jsem studovala muzikální zpěv na Janáčkově konzervatoři. Aha. Předtím jsem hrála 3 roky v Těšínském divadle. Okay. A dělala jsem gymnastiku, balet, zpívala jsem tak různě. Teďkom zpívám v kabaretu, na plesech, natáčím Bludiště. A jsem se bála, že fakt budou umět, holky. A teď jsem začala od včerejška vysílat v Helaxu. Super. Super. Co platí? Tak já jsem studentka Pražské konzervatoře, studuji populární zpěv. A jinak mám skupinu Tři barvy. Zpívali jsme na koncertě Karla Gotta a taky vokály Danielu Hulkovi. No a jinak takhle koncertujeme a to už taky zpíváme. Stačí, Maruško, dobrý. Já nejsem z konzervatoře. Spívat neumím. Ale spívat neumíš. Umím vařit. Spívat umíš asi. Já jsem z Českých Budějovic, tam jsem začala chodit do hudební školy Yamaha. Pak jsem dostala nabídku zpívat v českobudějovické kapele Yama Band. Tam se držím do teďka. A vlastně jako takhle jsem se nějak dostala semka. Jasně. Do tady světa. Tak jo, co ty, Market? Já jsem vystudovala Mezinárodní konzervatoř obor kopera, ale začala jsem vlastně zpívat, když mě máma přihlásila do Rozjezdy pro hvězdy. Nekecej. Tak tam to vlastně začalo. Kolik tě bylo? Hele, 7 let. Co jsi zpívala? Vidíš, že jich mala i všechny písničky od Lucky Bílý, protože to byl můj vzor. Takže Lucka Bílá jela. No a potom právě další rok jsem si zaspívala duet s Karlem Gottem. Takže to asi je takový největší úspěch a věnuju se pěveckému dabingu. Výborně. No a styly? No tak já se okrem tady Aquababes věnuju svý solový hudební kariéře, asi bych tak řekla, a angažuju se docela na tak jako různých místech, jak se někdo může všimnout. Asi tak jakoby dělám solo, do toho dělám ještě DJing, do toho vyučuju klavír. Super, to já myslím, holky, teda, že... Jste našláplý. To čučíš, co? Jste fakt našláplý, ne? Souhlasím. Tam myslíš, nemá jen škrt, kámo. No, tak se představ ty teď. Já jsem Koťák, je mi 29 let, skutečně, a jsem profesionální rostomilouš. Holky nezareagovaly, jenom jedna, styly možná. No nic. No, tak se nedá nic dělat. Holky, mě by zajímalo, jak jste se vlastně k tomu castingu, nebo já jsem nezaregistroval, že by někde byly nějaký transparenty, hledáme Aquababes. Jak se teda vlastně jste se k tomu castingu dostali? Já si myslím, že nás možná kontaktovali. Mě o tom dala vidět paní profesorka na škole. Já si myslím, že možná asi je to tak, že v té odborné veřejnosti se o tom ví, dejme tomu, že asi neexistuje, že jo, nějaký jako veřejný casting. Casting jenom... byl, ale byl, ne? Byl, já byl jsem, jako já veřejný, ale jo, ale že se o něm dozví, jako... Jasně, ale ne, třeba. Já jsem si to našla na internetu. Ty jsi to našla na internetu? Super, my se ptáme, protože určitě třeba existuje spoustu holek, divaček, který koukají a vědí, že tohle angažmá jenom na rok a už se třesou na vaše místo, že jo? Tak proto se ptám, třeba to budu já, je to nějak věkově limitovaný? Hele, já jsem živým důkazem toho, že není. Jo, se pak musím zjistit, kolik je. No, ona myslela tu horní hranici, ne to spodní, víš? No, právě. Ale takhle, budeme se bavit určitě i o klipu, protože já myslím, že kdo nezaregistroval klip, nebo minimálně reklamu, udělanou z toho klipu, tak jako kdyby nebyl v České republice, já bych si ho pustila a pak si o něm něco, co? Řekla. Jdem na to. Tak jo. Tak se to viděli na vlastní oči. Tvoje můza, takhle se jmenuje videoklip, který nám dneska představují holky z Aquababes. Mě by teda zajímalo vlastně, jak ten klip vznikl, nebo takhle, já se zeptám od Lesa. Čtete komentáře třeba pod videama, jako reakce na tenhle ten klip? Jsem tam. No. Ale už ne. Každá jinak. Takhle svenci už taky komenty nečtou. Ale každopádně tam se lidí, hodně lidí
samozřejmě porovnávají ty projekty, jo, první ročník a vás a mezi tím, co se dělo a tak. A lidi prostě, my nechceme, aby lítali, a že chceme, aby stáli, a prostě to je prostě každý názor jako jiný. Každopádně vy jste asi spokojení s tím. Ano. A asi lítat ale neumíte, že jo? Jak se to natáčelo? Jste to byli nějaký... na čem jste byli zavěšený? Na takových harnessech jsme byli zavěšené ze vzduchu. To bylo za tím zeleným plátnem samozřejmě, že tak jsme se dostali do nebe. Hele, okay. A to jste natáčelo jako najednou, že tam najednou prostě někde v nějakém studiu je prostě pět Aquababes tam poletuje, nebo každá zvlášť? Ne, každá zvlášť. Každá zvlášť, anebo po dvou jsme to taky natáčeli. Jak dlouho to trvalo? Dva dny natáčeči. Super, mě tam ještě zaujalo, jak holky si dávají do pusy ty... Chytají ty kapky. Ty kapky. To podle mě je hrozně těžký, jako přirozeně vypadat u toho, že něco jako jíš, přitom nic nejíš, jo? Že jste nic nejedli jako u toho. Ne. Tak a co se vám nejvíc líbilo na tom natáčení třeba? Kromě jezení kapek, imaginárních. Já si myslím, že celkově ta sestava v tom, jak jsme ji dělali, to bylo super. Aha. I když tam nejde úplně vidět, tak... To bylo zábavné. Okay. Měli jste nějakou příležitost do toho klipu tak trošku jako kecat, jako esteticky ne, tohle dělat nebudu, protože to je prostě, to vypadá blbě, nebo jste poslouchali režiséra na slovo? Museli jsme poslouchat. Tak. Jo, nebo ne? No takhle, rypla jsem si. Ne, tak... Ale nevyšlo to. Samozřejmě si kecat, co chceme do toho, ale nikdo to neposlouchal a reakce na to nebyla, jak si. Tak, měli jsme to fajn. My tady máme s fans jednu zákulisní informaci, jo? Kterou pravděpodobně jako asi mnozí nevědí, ale my nemáme potvrzenou. Takže to je možná prostě jenom moje bulvární kachna, jo. Ale je pravdou, že autorem toho textu k téhle písnice je Pája Caltů? Je to pravda. Je to kluk šikovná, ty jo. Dobrý. No řekněte, každá z vás zpívá trochu asi možná jiný žánr, nebo jste hodně jako žánrově podobný? Já jsem pochopil, že... Podle mě ne. Ty jsi říkala opera, jako opera. R&Bčko spíš. Operu. Rock. Muzikály, že jo. Muzikál. Herectví zpívají. Takže podle mě každá jsou úplně jiná, jako. Myslím, že jsme možná přesně každá stylově odlišná. A mně přijde, já holky neznám. Ale mně přijde, že jsou každá jiná trošku, což je jako jasný, všechny ty bandy jsou složený trošku z, jako z typu jiných, nejenom teda vlasy, že máte každá jiný, ale kdybyste měli třeba říct, kdo je z vás nejdrzejší, kdo to bude? To bych si typla, že ty jedinou znám, dobře. Kdo je z vás? Co, napadá tě něco? Nežádný zprostřádný zas, prosím tě. No ne, tak to mě nenapadá nic. Já jsem dívá se na chatu. Dobře, která z vás je zadaná, holky? To je určitě jako zásadní otázka pro, nebo pro některý z našich diváků. Já jsem. Co? Zadaná. Zadaná, a jinak jsou holky free, jo? Ne, já jsem zadaná. Taky zadaná. Zadaná. Osobní informace. Tak nic, no. Já jsem viděla, že nebudu chtít odpovídat na to. A ty? Co? Já? U tebe to totiž taky není ještě oficiální. Já jsem taky zadaná. Tak jsi taky zadaná. Holky, kdybyste měli třeba říct, co vás teď baví, než se zase dostaneme k vaší tvorbě, k vašemu klipu, co vás baví teď jako z hudby ve světě, tak kdo to bude? Řekněte mi každá třeba svůj vzor, koho hrozně jako ceníte. Teres, začneme u tebe. Já mám jako vzor Anne Hathaway, hollywoodskou herečku. Ona zpívá, moderuje, tančí a hlavně skvělá herečka. Říkám, ty, v těch Vídnicích, jak zaspívala? Prosím? V Vídnicích, no, ano, přesně tak. To v tu chvíli se stala mým vzorem, když jsem slyšela tady tohle, protože ona je strašně multifunkční a ve všech těch oborech je skvělá a okay. To mi přijde úžasné. Tak to je vzor Teres, co ty, Maruško? Já mám ráda Jessie J, Celine Dion a Adele. Já to jsou hlasy všechno, no. Peťo? Já mám Evu Farnou. Evu Farnou. To je moje jako srdcovka. Nádherná. V dětství. A už jsi potkala naživo? Mhm. Jo, dvakrát. A jakože o tobě věděla, nebo jsi jenom viděla někde? Ne, jako takhle. Byla jsem v zákulisí, protože právě naše kapela ji zajišťovala technicky, než měla u nás blících koncert. Takže jsem tam byla na zvukovce, takže jsem s ním jako byla. A pak jsem byla na jejím super koncertě v Karlíně, které měla desetiletí. To bylo taky super. Super. Marké, co ty? Tak já přímo jako vzor nemám. Ale co mě baví zpívat, tak většinou i kapely. Lucie, Vanastovy věci a tak. No prostě ta rock opera pořád ve mně je, i když třeba teď se věnuju pěveckému dabingu a to jsou pohádky. Takže já jsem taková jako takže jsi ta, co by třeba zpívala tu holku Na vlásku? Ježiš, to bych hrozně ráda. To je ta zrzečka. No, ne, ta blondýnka. Ne, to zpívá Ivanka Korolová, to nejsem já. Ale zpívám třeba Barbie a tak a to mě Co ty, Tilly? Tak moje vzory, je jich strašně moc, ale když tak bych si vzpomněla, no, Aretha Franklin, Erika Badu, Lauryn Hill. No.
a tak. A přesně tohle vystihlo ty holky. Víš ty charaktery a tomu, čemu se věnujou. A tohle jsou holky z Aquababes. Jestli chcete, tak se jich ptejte samozřejmě na slušné věci na Očko Chatu, no a my už si dáme nějakou hudbu. Ahoj, prosím, zahrajte úplně mega písničku od Cheat Codes a Demi Lovato No Promises pro všechny do Očka. Díky moc, Ivet. Máš to mít Mixer Show. Slyšte, slyšte, teď vás potřebujeme, milí diváci, protože my se tady hádáme pravidelně o to, jaký je nejlepší klip. A vzhledem k tomu, že Očko teďka slaví 15 let, tak vybíráme klip 15letí za existenci Očka a vy můžete vybírat a nominovat svůj oblíbený klip z československé scény za celých 15 let. Já jsem dneska říkal, že za mě by to byl fakticky skvělý klip, který je Nemám zájem od PSHček. To mám jasně. Rád. A my se zároveň zeptáme určitě i holek, jaký by byly jejich typy. Tak holky, máte to rozmyšleno? Československá scéna, Teres? Tak za mě asi Čínasky Hlavolam. OK. Mm-hmm. Maruška? Já teď vůbec nevím. Říkala jsi Rytmuse? No. Jakýho ale? No. Tak necháme tě nakonec. Zlatokopka. No počkej, to je můj tip, jako vážně. Mně to přijde úplně jako super klip, příběh, nakastovaný, ta Agáta tam je výborná, jako všechno prostě pecka. Takže hele, kámo, tak. Co ty Meťo? Já budu věrná, já jdem Evu Farnou na ostří nože. Fajn. Já myslím, měl s mě vůbec rád. Nebo je to starší než 15 let. No, to jedno. Starý. Co ty? No, mě napadla Dara Rollins. Vermi. To je pěkné. To je tam, jak běhá? Jo, běhá. A je na železničním mostě, myslím. To je prostě takový super, světový, pěkný, to se super. Mi líbí. Hezký. Styly, prosím tě, nečetuj si tam s nikým. Já bych dala J. Diesel Fit Styly Soud. Jo, hezký. A to je fakt jako hezký klip, ten znám. Jinak vy, co koukáte, tak určitě posílat svý tipy na 15.očko.tv. Holky, co vás teď čeká dál? Teď jste vydali klip. Ano. Máte třeba nějaký termín, jako nějaký termín vystoupení, nebo se budete teď rozhlížet, až vám něco někdo nabídne? Jak to funguje? Máme už termín. Máte? 18. června. Na Masonicoctail Festival. Uhum, super. A můžete teda do toho třeba kecat i do tady těch věcí, kdybyste měli nějakou třeba, já nevím, ty budeš mít třeba lano v Českých Budějovic, že budou chtít Aquababes na náměstí, tak můžeš to říct holkama, pojedete tam, nebo to musíte všechno, asi to musíte všechno s managementem řešit. Určitě, no, určitě. Že jo, no. Jen tak by to nešlo. Nemáš ty něco na holky? Můžel. Mám, ale nechám si to až na další vstup, takže zůstaňte, jak jste udělala předtím? Zůstaňte na Očku. Já osobně si myslím, že ke každý době patří nějaká rozvernost. Za nás se hrály prostě C-čka, nebo se šťouchaly kuličky a dneska... C-čka za našich rodičů snad, ne? Nebo jsi hrát C-čka? Já jsem házal C-čka, určitě. No, dobře, já taky, jenom jsem to nechtěla říkat. Tak no. Dál, co jsi chtěl? No a chtěl jsem tím vlastně říct, že máme tady takovou hitovku, která bude nepochybně populární v této době. A to je? A to je Pompom Wow, což jsou takové jako roztomilé věcičky. Jestli jste se koukali třeba včera na Mixer, tak si z toho koťák udělal takový ocásek, viď? Je to jako velmi jednoduchý a můžete si tím ozdobit třeba, nevím, ledničku, můžete si tím ozdobit třeba deníček, nebo si to dát na hlavu, úplně kamkoliv chcete. Mm-hmm. A my pro vás máme tady ty dvě super sady, Snap and Decorated Set, a máme taky soutěžní otázku, že jo? Je to tak, takže o co soutěžíme, to už jsme o dvě si řekli. Takovýhle sady, ano, to tak. Jsme si řekli. Ale jaká je otázka? Kolik těch pompomů, tady těch roztomilých kravinek, se vejde právě do tady té sady? Tak, možnosti jsou buď to za A 20, za B 30, anebo za C 50. Já ještě tady jednou opakuju, ptáme se na otázku, kolik těchhletěch třásniček nebo pomponů se vejde do Snap balení and Snap and Decorated Set. Super. A správnou odpověď najdete na pomponwow.cz a bejt váma tak už teď soutěžím přes soutěžní formulář na očko.tv. A kolikátá ještě odpověď vyhráváme? Prosím ti, dvě nejrychlejší. Takže dvě nejrychlejší, dva nejrychlejší, už teď musíte tam běžet a rychle to tam datlovat. Je to jednoduchý. Vyjde se jich tam docela hodně. Dáme si už nějakou hudbu? Dáme si nějakou hudbu, uvidíme, co si objednali naši milí diváci. A ano, pozor, my jsme se dneska bavili o takových těch zajímavých klipech, který by si zasloužili, aby byly třeba v naší nabídce na Očko, nebo 15.očko.tv. Uh-huh. A já si myslím, že by tam neměl chybět taky Paulí Garant a Neony, kterýho si právě teďka pustíme. Super. Koukáš na Mixer Show, my jsme skončili, já jsem se fakt klikla, ty jsi fakt cool, pardon, tím jsme teď skončili spolu. Ne, my jsme skončili soutěžní otázkou, byste se měli kouknout na pompomwow.cz a zjistit, kolik pompomů se vejde do takový té dekorativní sady, kterou jsem před chvílí držela v ruce a vejde se jich tam. 50. Ještě blíž k mikrofonu. 50. Tak a správně dvě nejrychlejší odpověděli Nikola Dermišková a Nikola Křišková.
Ale prosím vás, ne jako kříž, ale křížková seš. Je zajímavý, viď? Ano. No. A zajímavý taky je, že budeme hned vlastně obdarovávat dál, protože my máme teď někoho na telefonu. Haló? Haló, kdo je tam? Leo. Ještě jednou? Leo. Leo, čau, ahoj. Zdravíme tě. Krásný jméno. Hele, soutěžíme tady dneska moc a teďka soutěžíme o lístky na nový díl Pirátů z Karibiku, konkrétně Salazarova pomsta. A mě by zajímalo, jak moc velká faninka na škále od 1 do 10 seš Pirátů z Karibiku. Tak 7. Dobrý, to je slušný. Takže je to faninka. Je to faninka. Hele, a kdybys měla říct třeba jednoho herce nebo herečku, kteří tam hrajou, tak vzpomeneš si na nějaký... Nádhera. Vzpomeneš si na tu postavu, kterou hraje? Ten pirát. No jasně, je to ten pirát. Je to pirát. Jack Sparrow se jmenuje, ale to už jsme nepotřebovali vědět. Hele, tvůj je celý balíček, je tady taková krásná flaštička, tričko, pak nějaká lepka, toho by se trošku bála a samozřejmě dva lístky do kina, tak je to tvoje, gratulujeme. Děkuju. No a teď mi ještě řekni, co ti zahrajeme. Od slzy ani vody proud. No tak super, tak si dáme slzu. A gratulujeme. Tak čau. Ani vody proud a máme tady Aqua Babes. Mně to přijde super. To je nádhera. Ahoj, Leo. Ahoj. Čau. Tak sledujte úterní Mixer Show a já bych sem teďka poprosil do režie takový jakoby záznam. A holky, vy si vůbec za to nesetě. Jak to tady vypadá o přestávce? Ukažte. No, takhle. Ty mobily. Takhle. Takhle tady všechny holky. Ale tak pojďte se trošku zpromovat. Jak jste na tom se sociálníma sítěma? Vaříte to jako hodně, jedete Instagramy a tyhle ty věci? Jako vypadá to, že jste extrémně. Mě osobně to baví, takže já to jedu hodně. Ne? Mm-hmm. No pravda je, že stylita jela už předtím, ale já jsem si to naučila až teďko. Jsem na tom jela. Tak, takže ty si třeba neměla ani Instagram? Měla. Ale vůbec jsem ho nepoužívala, spíš Facebook. A Aha. Teď teda jedu hodně Insta Stories a všechno. Jo, jasně. Co vy, Péťo? Já jsem byla tak ráda, ani Instagram neměla. Pak jsem se ho založila. V Budějovicích není Instagram, jo? Ne. Máš skvělý obal na mobil, musím říct. Jo, ten je dobrý, no. Bombový. Ale oni se sem dej takhle jako na ty uši. Výborně, Kolik že ti je? To se neptáš žen. Žen se nemá ptát. Maruško, co ty? Já jsem na tom asi podobně jako styly, akorát teďka, jako, když je Aqua Babes, tak jako jedu asi hodně, no. Mm-hmm. Insta story a tak. Jasně. Já jsem tak nějak ve středu, já se ráda fotím, obecně ráda fotím věci, ale že bych byla na Facebooku pořád, to se říct nedá. Okay. Takže něco mezi. Ale jako Aqua Babes, jako jednotka, jako můžou třeba vaši fanoušci někde najít nějaké vaše medailonky, dejme tomu, na fanpage nebo na Instagramu nebo něco o vás? Nebo točíte nějaký materiál takovejhle? Ano, tak na YouTube. Na YouTube? Taky na Instagramu. Máte svůj kanál na YouTube? Ano. Ano, máme. Aqua Babes. Přesně tak. No, takže na Facebooku, na Instagramu a na YouTube. No, holky jsou šikovný, vidíš to? No. Ještě mě zajímá, to bychom měli ty sociální sítě, ale vy jste začali nějakým castingem. Tam vás asi nebylo pět, tam vás bylo víc. No. A pamatujete si sami sebe z castingu? Ne sami sebe, ale ty druhý? Já si pamatuju jenom Terku. Já si pamatuju Máriu, Peťu a Styly. Ale všechny si teda nepamatujete? Ne, každou. Vůbec. Každou ne. Ani jednu. Třeba tyhle tři jsem vůbec jako neviděla. Nebo se to dělala, že nevidí? Já jsem je fakt neviděla. OK, kolik to mělo jako kol, jak to probíhalo třeba? To by třeba možná taky zajímalo naše divačky. My jsme prvně museli poslat nahrávky hlasů, životopisy, fotky a z toho si oni vybrali 50 slečen, které pozvali na casting a potom už to bylo na bázi zpěvu, tance. Mm-hmm. Byla tam taková rozhovoru. Ta otázka, proč já mám být jako novou Aqua Babes? Samozřejmě. Aqua Babe teda. Tak co jste tam každá napsala? Styly? Mě se na tohle to neptali, až pak v podstatě, když už mě vybrali, tak do nějakého toho medailonku, do nějaký finální tak si to pak video, jako něco tam... Tak jsem nějak zaimprovizovala. Jasně. Někdo chce, nevím, co jsem odpověděla, ale... Někdo chce odpovědět, no. Já vím, že jsem mlčela. Mlčela? No. Mlčela. Vždycky to všechno zaskočí. Proč? Protože. Proč? Oni jsou taky ty otázky, proč zrovna já, jako je většinou takový hodně zvláštní. No. Já jsem řekla, protože vám zaručím, že vás nesklamu. To je hezký. A povedlo se? Já doufám, že jo. To musím se povedlo i bez toho zaručení. Hele, ale ono je to stejný princip jako u Královen krásy. Prostě ty holky vlastně vždycky, nebo si to tak myslím, že si myslí, že jsou najednou prostě jako nejlepší, že jsou jako jenom ta jedna, ta co vyhraje třeba, dejme tomu, úplně ty celostátní soutěže. Vy to máte vlastně taky jenom na rok. Nebrzí vás tady to, tady ta věc? Tady ten fakt jako... Tak je to takový start. A budeme jako rozjezd, nebo já aspoň jako rozjezd. Jasně, takže pro vás jsou to zkušenosti, dejme tomu. Mm-hmm.
šance taková. Tak máme natočenou reklamu, videoklip. Já neříkám, že to fotky. Není má, Ježíš Maria. To je jako habaděj toho, jenom jako říkám, že to, že za rok budou mladší a budu jich zase pět. No, ne, by, aby jsme zase trošku odskočili malinko od té hudby. My tady totiž dneska celý den víceméně soutěžíme a já vím, že spousta lidí říká takový to, hele, já kromě toho zpěvu a těchto věcí třeba hrozně rád cestuju. Jaký vy máte vztah k tomu cestování? Když byste mohli žít někde jinde, a my třeba dneska soutěžíme se student agenci, takže vás třeba můžeme kam poslat, tak kam byste vyrazili, nebo kde byste chtěli zpívat, když by to nebylo v Čechách? V Americe. Na Barbadosu. Jo. Nebo nějaký Rihanna. Ostrov. Nebo ta se tam narodila, nevím, jestli tam zpívá teda, ale okej. Okay. Asi tu Ameriku, taky New York. Jo. Amerika, New York. A když se řekne Amerika, vím, že tady... Za mě Hollywood určitě. Hollywood. Takže to herecký spíš jako i... Obojí. Jakási kombinace obojího. Super. A vy co jste řekli New York a co jste to ještě řekli? Ne, Amerika? Tak spíš jako Broadway třeba, jako muzikály? No já bych strašně chtěla studovat na Berkeley v Americe. A uvidíme, jestli se mi to povede. Jsem se, že se ptáte, kam bychom chtěli vycestovat, tak... Aha. Pak ty pěvecký... Jsou jinde. Ale já bych třeba chtěl zpívat na Maledivách, no, ale tam těch zpívat zase jako tam zase. Ano, víc neumím zpívat, že jo, takže to je blbý, no. OK, takže ale kdybyste teda měla někde, nebo chtěla někde zpívat, tak je to taky třeba Amerika? Tak asi samozřejmě tam je to koncentrovanější nejvíc, ta scéna, ale... Tam jsou asi největší profíci. No, dámy, já jsem ráda, že jste i dál jako na očkočetu. Samozřejmě vy mějte dál dotazy na tady tu pětici krásných zpěvaček, holek. A my si dáme další hudbu. Ahoj, díky. Ježíš, to je slovensky. Já to podaj mi to. Počkej, to není, že bych neměla, že bych měla něco proti Slovákům, ale já to vždycky přečtu blbě. Takže koťáku. Ahoj. Ahoj. Díky, zahrajte mi pěseň od Adama Ďurici. Dovtedy, díky. Slavka, Slavko, je to pro tebe. To bylo i s přízvukem, brouku. Však jasné. Jsem diamantový čávo. Já už jsem z těch soutěží úplně jako hot, ale v tom nejlepším slova smyslu. Teď máme další supravou od RegioJetu, protože pro vás máme dvě zpáteční jízdenky do Lyonu. Kdybys jako nevěděl, jak to tam vypadá, tak takhle dívej na sebe. Já vím, já už jsem koukal. Je to prostě krásný architektonicky našláplý město, bych řekl. Ano, a je to hezky. Co je to nahoře, to se můžete třeba dozvědět vy, až přijedete přímo tam. Každopádně, jestli chcete právě tady ty dvě zpáteční jízdenky, tak nám můžete odpovědět na otázku, do kolika evropských zemích právě vás RegioJet může dostat. Hele, já vím, že jezdí do Londýna, jezdí do Paříže, jezdí do Varšavy. Včera jsme soutěžili o Varšavu a právě i třeba do Francie, do Lyonu. Takže do kolika? Je to 20, 40... Nebo? Kolik? 60. Nebo 60. ABC, mrkněte na studentagenci.cz a tam najdete určitě správnou odpověď. Já vám dám nápovědu. Ježišmarja, neříkej to hlavně, ale. Ale já chci, aby lidi cestovali, to je hrozně důležitý. Já řeknu jenom, nebuďte troškaři. Každá, nebo 50. správná odpověď vyhrává, takže běžte, zasedněte a číhněte na tohleto krásné francouzské město. I to už tam byla ta nápověda, jo? Co? Ano, byla, jsem ji schoval takhle do toho textu. To bylo dobrý, jsi chytrej. A chytrej i někdo, kdo chce novou hudbu. Ahoj, zahrajte, prosím, Pekaře, pro lepší sluneční den. Díky moc. Tak jo. Správná odpověď na soutěžní otázku, do kolika měst jezdí společnost Student Agency, je 60 a tu správnou odpověď věděla jako 50. Aneta Jílková, tak my gratulujeme. Tak gratulujeme Anetě. No a už se zase opět vrháme zpátky na naše Aqua Babes, který tady obsadili naše křesílko. Holky, mě by zajímalo, my jsme tady včera rozebírali s Datlem, že youtuber, nějakou cvičení, fitness. Mě by zajímalo, jak k tomu vlastně přistupují ženy. Řešíte spíš jídlo? A nebo spíš, když to řeknu blbě, prasíte a potom hodně cvičíte. Asi, ale každá to má jinak, co? Mm-hmm. Takže. Tak kdo prasí a cvičí? Já teda prasím a necvičím a všichni mě za to nenávidí. To je sympatická holka. Market. No, Styli to nepotřebuje, já prasím. A cvičíš? A cvičím. Cvičíš hodně? Cvičíš ráda? Jako jo, baví mě to. A jaký ty? Přiš takový ten pás jako běhací nebo prostě dřepuješ s váhama? Všechno, jako i dřepy na zadek, běh, nějaký kardio a právě potom takhle. Jak říká Ektor, no prostě, dřepuju. Peťo, co ty? Sportuješ? Jo. Fitko děláš? Doma. Nějaký to domácí fitness. U toho vaření. Hele, a to fakt jde. Já vždycky si domů koupím nějakou gumu prostě posilovací nebo něco tohle. Nikdy. Člověk musí mít asi vůle, ne? Promiň. Člověk asi musí mít vůli. Já, protože si třeba někdo řekne, hele, tak jako týden, měsíc.
Dobrý. Co jsi chtěla říct tedy? Jenom, že jak jsou na Instagramu takový různý... challenge. Jako ale taky takový domácí cvičení, jako tam jsou různý channely právě na to, jak doma si udělat prostě zábavu formou, jako jenom, že si třeba na gauči koukáš na televize, u toho děláš něco tak. To ještě děláš? Tak jako, to nedělám, ale občas na to koukám. Říkám si, že to bych mohla dělat. Ale to já dělám normálně. Já si vemu ten ortopedický balon, ten velký nafukovací. Sednu si na gauč a tak si dám na ně nohy. Nevím, jestli to je cvičení. A trošku to břicho možná. malinko. Tak co zbytek? No tak já prasím. A snažím se neprasit, ale zase já mám na konzervatoři step. Aha. A moderní tanec, takže já to vždycky vytančím, tak je v pohodě. Co se dneska uší na konzervatoři pod pojmem moderní tanec? Co to vlastně jako je? Je to jakoby balet. Je to jazz balet takový. Moderní jazz balet, no. No. Okay. Mm-hmm. Teres? Já se snažím cvičit každý den a mimo to tančím, prasím teda někdy, jo. Mám nějaké speciální věci, které vás řeším, ale snažím se jako... Držovat si zdravou linii. Super. Díky, tak teď už víme, jak holky prasej, neprasej, jak cvičej, necvičej. Každopádně, jestli vás zajímá vás něco, diváky, tak určitě se ptejte na očkočetu. My tady za chvíli máme další hosty a holky budou muset trošku vyprázdnit. Gauč? Ne, nech toho, prosím, já jsem už jak na mě koukáš. Gauč, protože máme tady dva takový rychlí hosty, bude tady Márdy, bude tady taky Viktor Souček a budeme se bavit o Kašpárkohraní. Braní. Kašpárkohraní je něco jiného, to si nechám večer. Tak jo, za chvíli se zpátky. Mixer show. No a my už jsme holky z Aqua Babes na chviličku vyměnili za pány, konkrétně za Márdyho. Za Viktora Součka. Ahoj. Ale je to podobný. Je to tak. A pánové nás přišli pozvat na akci, která se říká Kašpárkohraní a zároveň podotýkám, že v rámci tohoto vstupu budeme taky soutěžit o tyhle ty krásný deskový hry, který drží v ruce Fancy a zároveň taky o CDčka Mixle v Pixle, což je věc, kterou jsem teďka řekl záměrně, ale neprozradím proč. Nějaká napověda, viď? Možná. Ano. Možná ano. OK. Pánové, pojďte nám představit tenhle ten projekt, je to vlastně 9. ročník tohoto projektu. Tak médium je to označovaný jako největší rodinný festival v téhle zemi. Děláme to 9 let, děláme to se vstupem zdarma a je tam okolo 100 produkcí. Hudba, divadlo, hry. Mě by zajímalo, v čem je to jako vlastně jedinečný. Je to rodinný, takže tam musí být asi nějaký aktivity pro děti, zároveň tam musí být nějaký koutky pro rodiče a podobně. Je to tak? No, tak je tam mimo hudebního pódia, kde vystupuje řada kapel, tu jednu nesmíme jmenovat, ale třeba Tomáš Klus, Salta je tam, Kašpárek v rohlíku, tak je tam divadelní scéna, pak je tam mraky sportovních aktivit, kde třeba Sparta fotbal, Tatra Smíchov rugby, box, golf, jízda na koních, mistr světa, Pavel Zoufalý, kuličkách, takže máme dvojnásobného mistra světa. Je tam mraky aktivit, podotýkám, že zadarmo. I dílny jsou zadarmo, takže když tam někdo přijde s dětma, tak si tam může hrát a nic ho to nestojí. To je super. Mardy, ty chceš něco říct? Ne, já jsem úplně unešený z této akce, protože jako je označována médií jako největší akce, ale na to je největší akce. Já jsem tam byl dvakrát a je to úžasný. Můžu pozvat úplně kohokoliv, podle mě i důchodce si tam najde, co ho baví. Jo, a přitom je to pro děti. Ono je totiž hodně akcí pro děti dneska se dělá, ale já mám pocit, že jsou spíš zaměřený jako na sociální sítě a na takový ty jako v vozovkách moderní věci, ale takováhle akce, kde jde pořád o tu zábavu jako takovou, tak mám pocit, že právě nám tam hlavně jde o to, aby to nebyla jako laciná zábava. No, jasně. Nám jde o to, aby ty děti tam měly kreativní zábavu a přináším mají zdarma ještě tu zábavu, takže i když jsou ty rodiny sociálně slabší, tak tam ty děti si můžou sáhnout, na co si můžou sáhnout děti prostě nějakých vejtahů s penězma. Viktor, Viktor, to mi ještě řekni. Ty jsem totiž zmiňoval, my se dneska rozbírali nějaký moderní hry, ale ty jsi říkali kuličky, že člověk může zahrát. Hele, nestává se vám takhle, když tam máte hodně mladý osazenstvo, že vám řeknou co? Jaký kuličky jako? Nebo je to potřeba vysvětlovat? Máme dvojnásobního mistra světa, podotýkám. A pan Zoufalý mi říkal, jak to obhajoval v té Austrálii, vůbec to není špatný příběh. No, kdy jsi ty hrál naposledy kuličky, mi řekni. Já to vím teda přesně, já jsem je hrál asi před 15 lety. Já mám totiž doma, pánové, pozor, já mám doma takový ty skleněný. A to je jako, že bych... Bakalky, tak to nevím. To mi zastává ne... Duhovky, vrtulky, to je... No, my si s pánama určitě ještě pokecáme.
my si ještě pokecáme, ale zároveň vy jste nám sem dotáhli ještě soutěž, takže my tady máme tyhle ty deskové hry. Ano, máme tady aktivity, máme tady reaction a taky CDčka, dvě zajímavý. Tak a teďka dobře poslouchejte, já jsem na začátek trošku napověděl. Mardyho zcela jistě znáte ze skupiny Jaksi Taksi, nicméně otázka zní. Tak jak počkej, si... musíš zastavit, jako já v Jaksi Taksi fakt nehraju. Jako. Ježíš, promiň, tak teďka jsem vás lehce mystifikoval. Jako velká chyba, jako, tohle bych jako pokutoval. Pohejtoval prej. Jaksi Taksi, ty vole. Tak můžeme dát. No, tak dobře, já ti to odpouštím. Tak jsem se začervenal, pánové, tak jste mi to dali sežrát, tak jo. Otázka nicméně zní, jak se jmenuje kapela, ve které hraje Mardy a zároveň hraje na Kašpárko Braní. Jo? A není to Jaksi Taksi. Druhá chyba, Kašpárko Hraní. A teď je tady napsáno Hraní. Hraní. Špatná příprava, to jo. Ne. Vypadá na pokuty. Tak, jako. Můžete samozřejmě soutěžit, viď, přes soutěžní formulář. Na očko.tv. Na očko.tv. A co ještě? Teď. No nic, já už jsem teďka úplně zapocenej z toho. No a my si dáme teď Tomáše Kluse, který vlastně hraje na Kašpárko Hraní. Taky. Nek toho. Ten tam hraje taky, to jo. Už tam něco puste. Tak, Mardy, Viktor Souček, já už jsem se mezi tím opotil a už jsem zase v pohodě. Tak. Každopádně teďka určitě přečtu výherce, který správně věděl, že jeden z Mardyho projektů, který bude vystupovat na Kašpárko Hraní, se jmenuje... Mixle v Pixle. Přesně tak. Jsme to správně, že jo? Vítězí zpěvák Jaksi Taksi. Už to neříkej. Tak jo. Tím jsme udělali takovou reklamu, že ty prostě se nemusí nikdy chodit. Jsme tady hlavně kvůli... Řekli jsme už, kdo ne, neřekli jsme ty výherce právě. Výhercem je Karel Polák a Natálie Fialová. Gratulujeme. Super. A tady ti šťastlivci vyhrávají právě dvě CDčka, Mixle v Pixle, a taky každý z nich vyhrává a tady ty super ceny od pijatníků. Jedno z toho jsou aktivity, jedno z toho reaction, takže gratulujeme. My jsme tady s klukama kvůli Kašpárko Hraní, už jsme to nějak jakoby uvedli. Mardy, ty tam samozřejmě budeš vystupovat s Mixle v Pixle. Ano. S Jaksi Taksi. Nech toho, Mixle v Pixle. Co klipy k tomu, tady k tomu projektu? Já jsem koukala na jeden takový autíčko, tam je... To je všechno tvoje práce? Ne, to dělá náš bubeník, že má takového kamaráda v práci, který hezky kreslí a nakreslí mu obrázek a on potom udělá, že se klepe a to je ten klip. Tak, a máte jenom jeden nebo máte víc klipů? No, máme ještě jeden, jsem točil i já. Ten se jmenuje Skluzavka. Je to vlastně takový cover, kde jsme s Mixlema zpracovali zpěváka Beka a skřížili jsme to z Rage Against the Machine a napsali jsme na to český text. A já jsem našel takový oldschoolový hřiště a tam jsem chodil s mobilem a natočil jsem to. A myslím si, že to bylo jako... Bude mě jako majstrštyk, co se týče klipů. Super, tak na to se musím kouknout, to jsem teda promiň, no, to jsem neviděla, bohužel. Znáš třeba Rage Against the Machine? To znám. No, tak něco bylo tak... hrozně těžký jako do toho jako hardkorovýho rapu. Právě, jako že si to moc neumím představit. Nadspat český text, no ale nakonec jako jsem to udělal. No. Jakže se to jmenuje tady ta věc ještě? Skluzavka. Skluzavka, je to super. Vlastně o tom, jak přijdeš občas dítětem na dětský hřiště a tam přijdu takový ty matky, co furt nakupujou, že jako mají nehty, jako různě jsou takový vystylovaný, vůbec se nehlídají. A ty jejich děti jsou většinou největší spratci, který předbíjají třeba hodí tomu tvýmu dítěti do očí písek a tak. Tak já jsem to jako prožil, tuto fázi. A hrozně to ve mně zůstalo a musel jsem se s nima vypořádat v písni Skluzavka. A to si myslím, že se jako povedlo. To je těžký téma, takže Skluzavku si dejte určitě všichni, co koukáte teď na očko. Bavíme se o akci Kašpárko Hraní. Kdy tam vystupujete? Z Mixle v Pixle. Hele, řeknu ti to takhle. Nejdřív se v 11 otevře areál. Si, všichni jo. Tam naběhnou. Okay. A hned začíná program všude, takový ne, to, všichni ty... Tam, ne. Tam se to rozmístí, že jo, všichni... Viktor se směje, takže ano. V 11 se pouští lidi do areálu. A ve 12 začínají Mixle v Pixle, protože jak říká Viktor, nejlepší kapely hrajou ve 12. Jsou headlineři vlastně. No, je to tak, no. Podívejte se na ten plagát, jako už jsme se dostali vedle takové legendy, jako je Kašpárek v rohlíku. Ty bláho. Je to už nám zbývá jenom to první místo. Super. Jak už jsme říkali, divadlo, hry, hudba, je to prostě rodinný festival, takže jestli nebudete mít, nebo jestli nebudete mít co dělat, jestli i budete mít co dělat, tak určitě zrušte svůj program, protože 11.6., že jo, od 11. Vlastně Viktor je tady napsaný, ale od 12. A ty jsi teď pozval od 11. Co když ty lidi... No to lidi... se otvírá ten areál, že jo, v 11. Dobře, tak jo. Areál se otvírá v 11 a to je tam napsaný tadyhle, když se mrkneš, tak je to tady v 11. Jo, je. Sakra. Vy nám dneska dáváte, pánové. Jedna. Vy nám dneska dáváte. Jako
začíná hudební produkce. Je to důležité, aby tam prostě lidi přišli zavčasu, dali si na něco oběd, k pití, kašpárka v rohlíku a pak se připravili na první hudební produkci. Jo? Ano, a tady vidím tady velmi důležitý poselství klik, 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 klik na www.kašparkohrani.cz. Kluci. Jo? Ještě jednou opakuju. 11.6. Letenský sady. Jo? 11.6. Letenský sady. Jde do správný kamery. Ještě jednou. 11.6. Letenský sady. Vidět. Kluci, my moc děkujeme za návštěvu. Mardy, hodně štěstí ve tvých všech kapelách, kde doješ. A Viktore, ať to celý teda vyjde tak, jak má. No a my si jdeme zahrát další písničku. Ahoj, zahrajte prosím píseň Bad Things od Machine Gun Kellyho pro kámošku Ivu a posílají to Honza. Koukáš na Mixer Show na Očku, Fancy, Koťák a pak taky holky z Aqua Babes zase jsou na našem gaučíku a já se ptám, holky, teď zkuste jednohlasně, jestli ano nebo ne, máte rádi party? Ano. Ano. Ne? Takhle a chodíte na ně? Fetě říkala, že ne? Teďka, jo. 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 Tak na půl. Na půl. Chodíš jako brzo domů nebo co? Ne, tak já radši jako... Radši když je kapela nějaká a jako... Jo takhle, takže spíš takový majá les a domů. Koncert. Tak, jasný. Spíš. Já to mám v popisu práce. Ty musíš, okej. Okay. Co ty? Ne. Ty nejsi prostě... Ne. Ty nejsi prostě party girl. Ne, mě to nebaví. Mě nebaví ti to, jakože... Nebaví ti kluby jako a DJs no, a tak? No, mě to prostě nebaví. Jasně. Maruško? No, já to mám ráda, ale nemám na to moc čas, takže... Ale prostě jdeš, když kámošky zavolej. Když mám možnost jako s kamarádkama, spíš s rodinou teda. Jakože mám tři sestry a tak, takže, jo, jasně. Takže jdeme prostě pařit a... To úplně se v městě, takže čtyři holky. Já, no. Co ty? Já mám party určitě ráda, ale taky na to není úplně dostatek času, ale když je možnost, tak jdu s přáteli, s přítelem, všude možně. Super, my chodíme rádi. My chodíme rádi, navíc vás jsme pozvat na jednu hodně speciální akci, která je vlastně závěrečná Party Ride Life Očko akce, takhle ano. Krásný dlouhý název to má. A chceme vás pozvat do klubu Buena Vista, který je v Plzni, kde už 27.5. právě ukončíme naši sezónu Party Ride. Uvidíte Jakuba Děkana, uvidíte slovenskou divu Ales, uvidíte Refua z Blackwoodu a uvidíte taky DJ NYX, takže skupina je to velice nabitá, zároveň taky plzeňský odchovanec a náš moderátorský kolega Misty to bude moderovat, takže tímto... Protože je to Plzeňák. Srdeční pozvánka, přesně tak. Super, tak to je naše pozvánka na nejbližší Party Ride Life. Holky jsou ještě stále pár minutek na očkočetu, takže bejt váma tak toho využiju a my jsme za chvíli zpět na pokec. Zpátky v Mixer Show máme tady holky z Aqua Babes, který pilně odpovídají na očkočetu a teď jsou jako hodně zaražený, holky. Jo, ano. Rozhodilo vás něco? Ne. Výborně. Já si myslím, že vaše dotazy jsou opět jako perlící, zajímavé, bych řekla. Ale některé jsou pěkné, některé jsou hezké. Holky, už jsme se bavili o klipu, o castingu a teď mě zajímá jedna věc. Ta věc se musela nějak natočit, ten track, který jste naspívali. Bylo to pro někoho úplně poprvé, co jste byli ve studiu? Byla některá poprvé ve studiu? Ty? Tak jaký to bylo? Najednou ty sluchátka, že jo, ve kterých se slyšíš a víš, že ten hlas se může nějak ještě modifikovat. Co to pro tebe bylo za zážitek? Bylo to úplně jiný, protože všude je ticho a já jsem zvyklá na velkou stage, že jo. Všechny ty instrumenty a muzika. Jo, jasně. Prostě kolem sebe, jo. A tady vlastně bylo všude ticho, jenom to sluchátko. Ty... Jo, a teď mi to všechno tam jako pouštěli. Takže to bylo takový jako těžký ten rozjezd. Jasně. Jo, než se prostě člověk do toho dostane, on se do toho člověk dostane. Jo, ale trvá to. Okay. Bylo to takový úplně jiný. Hele, a teď úplně pro lajky, který vlastně nevědějí, když se tvoří ta písnička, dejme tomu, tak každá tam máte tu svoji, ne ani sloku, ale tu svoji částí sloky, kterou zpíváte. To se pak rozhodne až potom, kdy každá naspívá úplně všechno? A nebo jste věděli, že Maruška zpívá tohle a Teres tohle a Peťa tohle od začátku? Věděli jste, co budete zpívat za part? Ne. Všichni jsme nahráli všechno, oni si pak nahráli, co nám nejlíp sedlo. Zajímavý, viď? No byli jste s ním spokojený vlastně, že jsi říkal, ne, zrovna tenhle ten vokál, to si bych radši jako měla tuhle tu část, nebo jste si fakt řekli... Konzultovali s producentem, nebo i s... Tam spíš s těma manažerama studiovými. Ano, takže vlastně jsme byli asi ve finále spokojení. Mm-hmm. A nezdá se třeba některý, že tam slyšet ví, některý ví, tak by se stejně neřekli, viď, ale... Ne, tak neřekli. Zasilně trošku. Zasilně trošku, tady máš kilo. No nic. OK, už jste nahráli i něco jiného? Jinou písničku, nebo máte zatím jenom tuto? V rámci Aqua Babes? V rámci Aqua Babes, myslím. Jenom tuto. Holky, máte třeba nějaký ambice skladatelský? Některá z vás?
Já občas dělám takový co-produce, to znamená, jakoby zasahuju do producentské práce, tak mě to baví. A i do beatu nebo jako do melodii? Do beatu, no. Do beatu tak jinak samozřejmě, jakoby, co se týče svého vokálu, tak si to tak si to sama. Ale... Jasně. Takže pro tebe třeba teď bylo divný, když ti někdo, když ti Pavel Celta udělal písničku vám teda, tak ty když jsi zvykla si dělat tak jako sama? Tak samozřejmě je to, trošku. Jakoby musí se člověk dostat do té pozice, do kterého ho staví, jakoby před, jako není tam ta představivost z vlastní strany, nebo vyprávíte, nevyprávíte svůj příběh, ale jako... Někoho vlastně. Někoho. No. Ok, ale... holky, a když jste tu písničku slyšeli poprvé? Dejme tomu. Společně jste to slyšeli poprvé, nebo? Ne, každá zvlášť. Každá zvlášť. Takže mám jí poslali, dejme tomu. Sorry, že mám takový otázek, ale tohle mi fakt zajímá, vej. Já bejt, akva bejt. No. Blbej. Ne, já jsem nic neřekl, ty už mi to podsouváš, než bych chtěl. Měl jste možnost se s Pavlem Saltou potkat předtím, že by se na vás koukal? Na castingu. Máme tam blondýn, máme tam toto byl. Členem poroty. Kdo byl ještě v porotě? Charlie. Sylvie, naše choreografka. Vy jste natáčeli Charlieho ve studiu, ne? Ano. Tam ano. U Rokycel někde, že jo? Je to, no to je jedno, prostě u dálnice. Je to tam pořád? To je jedno. Víš Charlieho, kde má studiu, jak jsem si myslela, že to... V Dejvicích. Tak já tak už má jinde, no to je jedno. Za mých mladých let. No? No a my se s holkama budeme povídat ještě za chvilinku, ještě pořádně prodáme, kde je budete moct vidět, cokoliv. Ještě si s nima můžete psát, prosím vás. Ano. Pište si s nima tak, aby se nám nečervenali v tom následujícím vstupu, jo? A já se teď vůbec nečervenám, mám tady teď SMSku. Ahojte, prosím, zahrajte pre všetkých, to je zase slovensky, pre všetkých divákou a pro fanoušky Markus a Martinus nějakou jejich písničky. Víš, se normální moderátoři to přečtou bez té chyby, co tam je, víš, ale to nevadí. Markus a Martinus pro našeho diváka. Tak my jsme si teď smáli jedný věc, to musíme už říct, protože jsme takový rozjetý. No, prostě koťák... Já jsem si prostě tak jako říkal, že by bylo zajímavý, kdyby jsem příští Mixer Show. Místo mě přišla jedna z Aquababes. Ne, všechny jsem musel. Je všechny? No. Tak moc děkuju. Tak, holky, to už je poslední vstup. Ale byli jste super. A teď vlastně ještě jedna věc. Já se tam pořád dneska, co jste dělali jako poprvé, jako Studio Time a tak, nahrávání. V televizi jste už nějaká asi byla, nebyla? Já ano. Ano, byli. Ano, ne. OK, tak prostě rozporuplně. Co vlastně budou teďka Aquababes? Teď se tečel klip ven. Budete někde vystupovat prý na nějaký velký akci? To bude kde? Ano. 17. června na Staromáku. Na Staromáku. Na Tony Cocktail Festival. Super. A už na to jako nějak jako trénujete? Chorošky? Na to budeme mít speciální týden. Ano. Vytyčený, kdy budeme makat. Že trénujeme. Tak to je úplně jako to soustředění misek. No a čeho se tady dobře, tak je to přece jenom vystupování před lidma, tak čeho se bojíte nejvíc? Že budete zpívat falešně, nebo že vám nepůjdou taneční kroky, nebo... Že máte... zakopnu. Třeba. Že zakopneš? No, no. Budeme mít určitě podpadky, že tak, abych třeba nezakopla, no. Ty podpadku bych se tak taky bála, to bych nikdy přála, tady ty nervy. Dobře, kdo je z vás největší trémistka? Máte trému? Asi já bych řekla. Já. Jo, tak jsme dvě. Holky, nehádejte se. Pohádejte se o tom, jasně, pohádejte se o tom. Nás tam zaujal jeden dotaz, který vám posílali naši diváci na chat a měli poslední šanci. A ten dotaz zněl, já to asi řeknu, jestli to nevadí. A jak to bylo přesně formulovaný? Že máte údajně naspívat znělku k novému seriálu Pivaři. K novýmu a jestli jsou takový typický pivašky. No, to jsou. No. Milujeme pivo. No nic. No řekněte, kdybyste takovou nabídku dostali. No teďka se musíte prodat, jo? Ženy, musíte se prodat. Kdybyste takovou nabídku dostali, abyste naspívali píseň o pivě, šli byste do toho? A proč ne? Určitě. Proč ne? Ne. Já taky ne. Takže spíš o piňakoládě nebo nějaký oblíbenější drink máš? O Aquile. Ano, to bychom mohli. Jsou to srdcařky. Voda prostě lepší. No. Tak, holky. Máme roční smlouvu, rozumím. Rozumíme. Hele, co vaše teda fanpage, co váš Instagram, můžete některá zopakovat, kde všude vás lidi můžou najít, kde vás můžou sledovat? Instagram Aquababes. CZ. Ano, YouTube dohromady. Aquababes.cz. Super, fanpage asi Aquababes. Taky každá máme i zvlášť. Ano. Každá máme i zvlášť. No. A máte každá svý jméno a zatím Aquababe? Nebo ne, každá prostě zvlášť. To je jedno, no, nebudem. No a tak
Hele, my doporučujeme určitě si na to mrknout, protože holky říkali, že tam natáčejí i special materiály. My vám přejeme teda hodně štěstí. Děkuji. Děkuji. Ať vám vyjde to živý vystoupení právě toho 17. Že jo, Staromák. Ano. Ty se konečně probudíš ze snu, když teď skončíme vysílání. No, já se sice probudím ze snu, ale hnedka zítra se, přátelé, na YouTube kanále Očka podívám na záznam. A budu se to kochat. Asi sdílet, viď? A budu to sdílet a budu se kochat. Takže i vy tohle můžete udělat, pokud chcete vidět kompletní rozhovor s holkama. Ještě jednou YouTube Očko, anebo sledujte aquababes.cz a pak můžete holky vyhledávat i na jejich sociálních sítích. Děvčata, pošlem pusy? Určitě. Tak já začnu. Aha. Čau. Čau. Čau, taky čau, jsme... čau. No a zítra Janíčkovci Brothers a Like It uvidíte, takže sledujte i zítra Mixer Show. Čau. Čau. Jakože jsi vážně fanoušek Očka a ještě nás neodebíráš? Jestli chceš extra porci videí z Očka hnedka teďka, tak klikni třeba sem? A nebo sem? Se proberou díky domů.